Takže lidičky, zdám vás u dalšího videa. Dnešní video bude to, že si dáme ochutnávku krosanta. Už jsem to otevřela a neukážu vám to. Teď jsme tady jaký je velký pytlík. A teď vidíte tohle. Teď tady máme Rafaelu, malinký. Kousnul jsem si, ale opadl z toho nějaká omítka nebo co to je, tak to dáme tady slečně. Zhromte to. Olínu mám já, jo. Mám to já. No, dáme si nápoj. Dáme si zpátky k věci. Ale z náplní nešetřili. Koruna nevadí? Nevádne. Náplň? Jaká náplň? Nejba, mami, savoláčové. Řekni tu hlásku, Eriku, že až za rok vypadá. No. Ne, zaspívej ten Halga. Halga to zaspívá. Tak to zpívá. To je něco jiného, a mě do hlavy chodí tady to. Vychodí moře dolů. Ale to něco jiného. Ty si říkám, vychozím chodím. Tak nevím. Jak to zpíváme? Ty vole, už si nemůžu vzpomenout. Zábil si to, more, jak to zaspíváme. Natala má dneska nějaký jezdní ponožky. A ty jak vypadají. Ten kot malý. Co si nechce? Ale vy jste moc zamilovaný, ale do jídla. No jej, tak co děláme vezme? To je můj dům. Hej, tvoje jméno. Já jsem byl. Jaký byl? Byl. A co to je můj dům? A co teď hledáš? A to je můj dům. Nemi, ale já to myslím s tebou vážně. Kameli, kamenská lišťavica. Ore, erondi mangena kamel tedel emiš. Já jsem motoval. Já bolí mě pod břichem. Jako? No. Čaj nedělej pičoviny. Lidi děláte půl, Je mámo. Aby si mě, no, pojďme. A pak pijeme si. No se hádá. On má kredit, ale. A jo? S kým mluvíš? S kým mluvíš? Digo, nejste mrk, ty skurvený, Digo. S kým voláš, more? S kým? To bylo co, Žanuška, dobrý? S kým voláš? To si řekl mě, ty zmrde. Koupí. Hej, mare, ty pa! Díky. Sanire čave cirpini, le devoris me mangam. Pajo Erik nebešaj. A tam to znáš, Erik? Jak jsi to zpíval do pičí, more? Ina sutirata. Ina šutirata, me tu hajava, te kurel. Co? Jo, hej, že jsme poslouchali, ne, jsme se tam Ty piču, mám nějaké papriky, ale já jsem strát, úplně mě pálí prdo. Tak to chci, aby se bavilo, a ne? More, ty poslední dobu natáčíš, fest? Dalo na YouTubeko. Už to ne TikToker. Už ne TikToker. YouTuber. Influencer. Ukoj vypadá, mora. Casquime som. Co jsi doma? Casquime som de la mekenjo. No, zpívej. Napiš nějaký time na Žane, tak ty se tady se mnou líbeš? Co mluvíš, ty šoš? Ežo. Napiš nějaký time. Ticho, more! No, jinou, čardáš. Daj to. Už zítra Já nesmíš. more, taky nevím. Tam tu, co jsme zpívali venku. Tak každý s tebou. Co tě, more, ty se dusíš celou dobu. Víš se, more. Jo. Počkej, si to se dá tady tu.
No. Si tu sarame Drž píču. Co jsi to řekl? I ty mu dáte. Vede můj zlý. Arunjame rova. Sardika procoj. Větší, že mi nechal hodně. Je to tak, ne? Sarmíre čavece píne. Fůl si kam mluví. Pak máš rova. Ale když si byla po budu, Mura. No. Samiko! Utéď! Tady bys stál od hlavy. Co jsi to řekl, ty koště? Nepředvodíš to, Co Mura. jsi řekl? Co? Mare! Co? To. Já se nosím muzika. To je pizda. Kamo tu čaje. Jo, pičiku, to mi si udělat na báru, ne? Aby běžte do domu. Pojď dostane! No tam, pičiku! Onda! Mare, co je, pičku, co je? Pojď! Co je? Co je? Co? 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 No, pojď, pičiku. Já neutíkám, já nedám mi 5 let, no ale vidíš to. Je to normální, než si Co lidi více pedegeš? More! Asi jo, no. Pošli do chalou, moje takový krávě. More, co si to ty? Co šašku?